Čau, vítám vás u dnešního videa. No a dneska tady máme zase BeamNG Drive, ale tentokrát tady máme webku na můj kontroler, jelikož dneska budu ujíždět policií s ovladačem. A dneska jsme na mapě Small Island v Americe a my si jdeme vybrat auto. Dneska budu hrát jenom na kontroleru, ale auta si vybírám přes klávesnici, protože je to rychlejší. Vzal bych si mé oblíbený auto a to je přímo tohle. Dal bych se samozřejmě v nějaký lepší verzi, takže třeba tady. Třeba v tomhle dáme si ho do třeba takovýhle červený, krásný. No a ještě se teda jdeme spawnout policisty. Tak jo, policisty už tamhle můžeme vidět, takže my prostě jedeme na výlet, jo. A už jdou po mně, musel jsem do nich trochu nabourat. Uvidíme, tady máte nějaký časovač, jak dlouho nám to trvá. Mohlo by to být nějaká taková ta minutka dvě, aby jsme vydrželi. Možná tady na té mapě bylo taktičtější si vzít nějaký offroad. A to bychom policisty ztratili, což je vlastně tak trochu naším úkolem. Ale já si dneska dávám za cíl je ztratit na normálně na asfaltce. Dobré, to bylo obědu. No takhle, budu se snažit jezdit po asfaltové cestě. Prosím, tady není policista? Dobrý. Protože tady kdybys... Aj? Někdo tam naboural, možná ten policista, protože už ho neslyším. Ale my jedeme. Doufám, že sám tato webka na kontroler líbí častěji. To už je vlastně jenom na vás a zase musíme jít za ním, tady ho šmiknem. Zatím krásně ujíždíme. Ještě, že nemám řidičák, jo. Dobře, jedeme zpátky. Jinak děkuju, u minulýho BeamNG Drive jste dali neskutečných 1500 zhlédnutí, což jako klobouk dolů. Tady není asfaltka, jo. Abych to tady někam zabočil, bychom nejeli to stejný, ale... Takže za to vám moc děkuju, je tam nějakých 40 lajků. Za to vám moc děkuju a my teda ujíždíme. Už ujíždíme nějakou dobu, už teda jako celá to, ale jedem moc rychle teď. Dobrý, nic extra jsem jako nerozbilo, takže můžeme jet dál. Jinak to jsem říkal i minule, někde v nějakém videu jsem říkal, že bychom si mohli dát jakoby POV driving v Forze 4, v Horizon 4. Takže to klidně můžem. A Zatarasa, no tak tě vyberem. Takže to si klidně můžeme dát, to by mohlo být zajímavý. A jako zatím nic moc teda, policajti mě zatím nějak extra nechytají. Můžeme tady dole, tady jsme ještě nebyli. A jako ani je pořád, jo. Ani pořádně neslyším a hned tě vidím před sebou, ty jo. Kud bereš, okej, okay, obědu tě tady. Oj. To bude už nějaká to, jsme samo za cesty, koukám. Pokud se vám teda líbí tady ta webka na ten kontroler, můžeme to udělat i u klávesnice, kdybych hrál na klávesnici. Ještě, že nemám řidičák, jo. Tak jsme asi dojeli. Ale teda pokud byste chtěli ještě jakohle webku na klávesnici nebo kontroler, když hraju hry, tak určitě napište do komentářů třeba webka. Možná bych změnil mapu, protože tato je taková nudná, takže jdu změnit mapu. Tak jo, změnil jsem mapu a změnil jsem i auto, abych to měl trochu těžší, tak jsem si vzal tady tu takový starý auto, takový 90 bych tomu typnul. A teda jsme v Utahu, v USA zase a jedeme teda zkusit ujet policii. A jo, dobrý, nice, ok. Už jsem se lekl, že mě nevezmu. Takže jdeme ujíždět. A ještě mě tak napadlo, že hodně mě teď poslední dobou začalo bavit jako Formule 1 a věci s tématikou Formule 1. A napadlo mě, že bych si udělal Formule 1, ale jakoby po svým, v tom, že bych udělal jakoby, jak se dělají prostě F1 přenosy, tak bych je udělal jakoby sám a závodil bych jakoby sám. Jo? Že by to mohlo být jako hodně zajímavý, takže pokud byste takovýhle video chtěli, tak napište do komentáře F1 nebo Formule 1, to je jedno, já to z toho pochopím. A určitě to udělám. Tak zatím jako žádný nebezpečí úplně. Příště bychom taky mohli zkusit
ujíždět policii, ale s autopilotem, protože jsem si všiml, že tahle hra má autopilota a mohlo by to být zajímavý prostě s nějakým autem ujíždět prostě autopilotem, ujíždět policii, to by mohlo být hodně dobrý. Takže pokud chcete i tohle video, tak napište do komentářů autopilot. A my tam jdeme za policajtem a on nám prostě, jo, teď se vyboural. A jsem jim utek. No to snad není možný. A nic, tak jdeme ještě poslední pokus, jestli nás někdo jako chytí nebo ne. Možná pojďme zkusit jet úzkýma uličkama. To je krásná, hezká otočka. Pojďme zkusit jet tady těma zatáčkama a různýma úzkýma uličkama, protože tam by to mohlo být zajímavý. Doufám, že se vám líbí to, že teď vydávám každou neděli. Mohli bychom se určitě někdy zkusit i jako v BeamNG se stát tím policistou. Ok, trochu jsem se naboural, nevím proč po mně šel. Jestli to byla jakoby rychlost, nebo... To, ale tady, pokud na nás vykoukne nějaká policie, tak to nejspíš vybouráme, protože úplně nevím, jak bych se jí tady vyhnul. Já jsem i s tímhle autem rychlejší než oni prostě. Jinak taky doufám, že se vám líbí můj podcast, One Man Cast, který se snažím vydávat často, ale tak víte to tak jednou měsíčně. A napište mi určitě do komentářů, já jsem zase utekl ty policie, no ale určitě mi napište, koho byste chtěli jako dalšího hosta do dialogu ve One Man Castu, a tady vidím policaj, takže ho rovnou jdem nabourat. Aha, tak ne. Já. Tak jsem dojel, no. Jdeme teda ještě poslední. A zkusíme tady doleva, protože teď jsme jezdili doprava. Pojďme to zkusit doleva. Jestli to bude v něčem jiný. Vlastně tudy bychom sem přijeli, kdyby do nás nenaboural předtím ten týpek. A vidím policii, takže i hned jedu za ním. Tak byste si mohli zkusit udělat nějaký jakoby roleplayovou sérii, nebo prostě... dobrý, už nějaký. Prostě nějaký jako, nějakou příběhovou sérii v BeamNG Drive, že bych tam, já nevím, vlastnil car dealership a prostě bych, já nevím, měl bych rodinu nebo něco, prostě nějakou práci bych měl. To by mě určitě bavilo natáčet, takže taky napište, když tak do komentářů příběhovka, abych věděl, jestli vás to zajímá. A nebo dejte like, abych věděl, jestli chcete tyhle série. A my teda ujíždíme, ale my jim zase ujedem. Dneska jim to teda vůbec nejde, protože tady já jim zase ujedu. To máme 30 a jdu tady 130, tak to není úplně dobrý. Jako je to hezká mapa tady to, taková fakt. A? Že bych slyšel majáky? Prosím. Já jsem zase ujel. No tak dneska teda policie mě chytila jenom jednou, protože jsem přeletěl horizont. Tak to teda nic moc. Tak jo, já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, určitě nám dát like. Pokud tady bude nějakých 10 lajků, tak určitě udělám všechny ty série, co jsem tady dneska řekl. Takže dejte like, pokud chcete vidět Formule 1 v mém podání. A pokud chcete vidět i příběhovku, anebo jak ujíždím. Teda, ne jak ujíždím, ale jak chytám zločince. Jako policista. Takže jo, to jsem byl já, Basty, a my se uvidíme u další nějaký hry, a nebo možná i u nějakého vlogového kontentu. Tak jo, mějte se a čau.